Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je, jak jistě víte, energetik Vladimír Štěpán. Teď jsem s panem Štěpánem mluvil, byl na nějakém jednání a moc se omlouval, že bude mít asi 5 minut zpoždění, protože to zkrátka nestihl, takže jsme se domluvili, abych vám dopředu řekl, že budeme mít 3 témata, a to prezidentské volby, velmi závažné informace o tom. Druhý je cena energií, její vinou vlády, to nešlo ke spotřebitelům snížení, o tom bude hovořit. A třetí budou daně. A já bych ještě na začátek, jakmile se pan Štěpán ohlásí, tak bych měl jeden dotaz, protože jste mi posílali hodně mailů, hodně SMSek, dotazů, jak byl ve středu to jednání těch odborníků. Já jsem to taky viděl na podporu Jaroslava Bašty. Tak tam byl, pokud se pamatuju, tam byl pan Vladimír Štěpán, byl tam pan Ivan Noveský, taky u nás byl a bude. A pak tam byl pan Urban, to je zastupitel energetik a zastupitel za SPD Prahy, bude taky u nás v rádiu. A pak tam byl pan Jandejsek, kterého se snažím strašně častokrát, ale marně naháním po telefonu, aby tady vystoupil také. A měl tam být údajně pan Martin Koller, který praskl prý dveřmi, tak to tady čtu z mailu, a odešel, protože nesouhlasí s podporou odborníků, kteří se postavili za kandidaturu Jaroslava Bašty. Ale teďka vám řeknu, co jsem zjistil. Zjistil jsem, protože jste mi to poslali, že najednou tam to běželo. Já jsem tu debatu trvala 1,5 hodiny a ona byla díl a něco. A najednou jsem tam viděl, že tam byl střih. A zase to začalo jinak, ale byli ti lidé zaražení. A právě pan Žarkor TV Raptor, vystoupení pana Kollera, který řekl, že se s nima přestává bavit, protože podporují Baštu a on je proti Baštovi zásadně a odešel. Prý. A to tam nebylo. Tak já se právě pana Štěpána hned na začátek na tohle to budu ptát, právě protože jste se ptali i vy jste tu debatu viděli a psali jste mi to a já, když jsem se podíval na ten záznam, tak už to tam nebylo. Tak by mě to samozřejmě hrozně moc zajímalo, tak se na to budu ptát. Tak tenhle ten pořad je mimořádný právě proto jsem zrušil pravidelný pořad se čtením, protože pan Štěpán má velmi, velmi závažné informace ještě teď, dneska, den před volbami, a já jsem se domníval, že je potřeba, abyste se o těch informacích, které má pan Štěpán, také dozvěděli. Takže proto jsme to zkusili a udělali od těch 17 hodin dneska. Já vím, že to je pro vás nepříjemné, protože jste v zaměstnání a tak dále. Tak já zkusím jenom zavolat, jestli už náhodou tam pan Štěpán není. Tak jak slyšíte, tak... tam telefon vyzvání, teda Skype. Ale pan Štěpán to ještě nebere. Takže uvidíme, ještě asi nedorazil a možná mu to někdo zapnul. Takže uvidíme, jestli se tam za chvilku pan Štěpán objeví, protože utíkal pěšky, v dešti říkal, že utíká 200 metrů, takže snad to dostihne, co nevidět. No. Dneska večer od 19 hodin by tady měl být poslanec Jiří Kobza. Já doufám, že zase se mu do toho něco nedostane jako posledně. Ono to je s těmi hosty, oni jsou hodně exponovaní a je to s nimi občas problematické, mají to všichni moderátoři, kteří takhle hovoří z hosty. A mně se to stává málo, kdy nicméně, jak vidíte, tak se to stává.
A s Jirkou Kobzou se budeme samozřejmě taky bavit o prezidentských volbách, o tom, co by nás čekalo, kdyby ty prezidentské volby dopadly špatně. No a já už vám teď mohu říci, že mám informace, které teď nebudu říkat, a doufám, že všichni, kdo chceme, aby tady tato vláda skončila, půjdeme zítra a v sobotu, já osobně jdu v sobotu, protože já vždycky chodím až v sobotu, tak aby uspěl Jaroslav Bašta. Nicméně v pondělním pořadu, to už bude po volbách, nad dopisy posluchačů, tak tu informaci, kterou teď ještě říkat nebudu před volbama, tak vám sdělím až po tomhletom prvním kole voleb. A jsem přesvědčen, nebo tak ne přesvědčen, ale doufám, že těch lidí, kteří budou volit Jaroslava Baštu, bude hodně, protože to je poslední záchrana. Musíme si uvědomit, a znovu to opakuji, že všichni ostatní kandidáti, kteří budou v prvním kole, jsou členy Aspen institutu. Andrej Babiš tam byl taky, dokonce to mám na Messengeru, já jsem si to tehdy neuložil, když jsem tady to čet, co ty naše členy české, všechny, tak se potom nechal vymazat, nicméně myslím, byl jeden náš posluchač, který si to prozíravě uložil, takže mi to poslal na Messengera. Takže eventuálně tam máme důkaz, že Andrej Babiš Aspen institutu je taky. A my tady teďka máme v podstatě opravdu... A teď mi někdo volá. Ano, pane Štěpáne. Já se nemůžu připojit, já nevím, jak je to možný. Nemůžete se připojit, tak já vás zkusím zavolat. Ale tady je to vidět, že to je to, počkejte, já vám volám. Tak dobrý, tak se budeme po Skypeu. Ano, dobrý den. Tak já si beru sluchátka. Dobrý den, slyšíme se, pane Štěpáne? Ano, slyšíme. To jsem rád, takže dorazil jste konečně, doufám, že jste příliš nezmokl. Ne, takže ještě jednou dobrý večer a jsem rád, že jste tady u nás dneska. Já už jsem posluchačům ty tři témata říkal, ale já bych se chtěl na začátek zeptat na něco jiného ještě, jestli dovolíte. Já jsem dostal hodně moc otázek a mailů, SMSky dokonce, že na tom srdečním setkání s lidmi, odborníky, já jsem na to koukal, ale ze záznamu, a tam už to bylo vystřížené, tak že prý tam byl pan Koller, který je proti panu Baštovi a že prásk dveřma a odešel z té skupiny těch odborníků. Tak já to neviděl, píší mi to lidi, takže se ptám, jak to skutečně je. No, je to tak, že Martin Koller ten si sedl mezi diváky, když my jsme mluvili a když jsme udělali ty úvodní prezentace, tak on přišel k nám s papírem, že teda vzhledem k tomu, že nesouhlasí s naším hodnocením pana Bašty, tak ukončuje práci v naší skupině a že teda uznává ty jednotlivé odborníky té naší skupiny jako jednotlivce, že kdykoliv budou chtít, bude jim pomáhat, ale s tou skupinou jako celkem ne. No tak jsme to vzali na vědomí úplně v pohodě, jako já jsem říkal, že jako je mi to líto, protože já jsem s ním, ale ostatní taky vždycky vycházeli perfektně. On jako mluvil dobře, otevřeně, zná spoustu věcí, takže to je škoda, ale nicméně, že já trvám na tom stanovisku, že z těch kandidátů, co tam jsou, tak takový ten program proti zvyšování cen energií, proti zvyšování daní, zejména z nemovitostí, proti válce a pro odvolání vlády, on je tam jediný, pan Bašta. Takže nějaké jeho hodnocení z minula prostě v této kritické situaci nelze brát v úvahu a když jsem si to porovnal právě s panem Pavlem, který rovnou řekl, že je pro zvyšování daně z nemovitostí, no tak jsem měl dost jasno. Takže takhle to dopadlo, on odešel a my jsme pokračovali dál, nic se neděje. Dobře, děkuji za vysvětlení. Já právě mi to lidi psali a já jsem si to ze záznamu pustil a tenhle ten moment byl vystřížen v tom záznamu. TV Raptor to vystřihla. Jo. Takže děkuji za informaci.
Já vám když tak na mail, pane Štěpáne, pošlu nějaký materiály, abyste viděl who is who, jak říkají Američani. Dobře. Tak, už jsem upozornil prezidentské volby. Máte informace, tak prosím sem s nimi. No tak, tam se nám jedná o to, a já bych to tady přečet, že se taková utvořila taková skupina právníků, kteří včera mluvili na Raptoru a my jsme jako skupina odborníků se k ním dneska přidali. Probrali jsme si tu situaci a na základě toho jsme udělali určité prohlášení, které bych tady vám přečet, to jsou jenom 4 odstavce. Jmenuje se to demokratické volby prezidenta nebo spiknutí za účelem likvidace nepohodlných kandidátů. Z veřejných zdrojů se občané dozvěděli, že kontrolou jejich osobních údajů uvedených na petičních arších pro jednotlivé kandidáty ministerstvo vnitra v přímém rozporu se zákonem o prezidentských volbách pověřilo soukromou firmu s vlastníkem v daňovém ráji na Kajmanských ostrovech ve vztahu s Panama Papers. Ministerstvo vnitra jako jediný zákonem zmocněný kontrol petičních archů má dostatek prověřených a spolehlivých zaměstnanců, je jich tedy 16 000, tak mohlo svěřit svoji zásadní povinnost, kterou má ze zákona, nemělo svěřit do pochybných rukou. Jak by se ministerstvo asi tvářilo, kdyby stejně postupovala policie České republiky a svěřila vyšetřování zločinu soukromé agentuře napojené například na mafii. Provedení kontroly petičních archů je také nutný přístup ke všem základním údajům občanů, které spravuje ministerstvo vnitra, správa základních registrů, který žádná firma s pochybnými vlastníky nikdy nesmí dostat. Ostatně občané při podpisu petičních archů nedávali žádný souhlas s poskytnutím svých osobních údajů dalším nestátním subjektům. Tím ministerstvo vnitra, které již při minulých volbách porušovalo starý zákon a dostalo za to pokutu 1 milion korun, to se týká výběru právě firmy, která bude vyhodnocovat ty hlasy voličů, zřejmě porušilo i nový zákon o GDPR a může nyní dostat pokutu až 5 milionů euro. Vzhledem k veřejně oznámenému možnému porušení hned několika zákonů ministerstvem vnitra se ani nelze divit, že vládě nepohodlnému kandidátovi našla tato neprůhledná firma až 30% chybovost a že vládním kandidátům minimálně 2 přidělila chybovost pouze 0,3%. Už pouze tento statisticky nesmyslný údaj stačí k tomu, abychom požadovali odložení voleb až do doby, než budou dle platného zákona o prezidentských volbách prověřeny všechny petiční archy všech přihlášených kandidátů, což mohli zaměstnanci ministerstva vnitra zvládnout za necelé 3 dny. Pokud opravdu nezákonný předvýběr a likvidaci nepohodlných vládních kandidátů prováděla neprůhledná firma, mohou být prezidentské volby demokratické? V tomto případě je jedinou dobrou zprávou pro české občany to, že mohou požadovat po ministerstvu vnitra odškodnění za to, že nezákonně poskytlo jejich osobní údaje, které mohou být zneužity. A ta částka toho odškodnění může být hodně vysoká, minimálně v tisících korunách. A proto vyzýváme lidi, aby zítra ve 13 hodin nebo v období 13 až 15 hodin v Praze u ministerstva vnitra budova Centrotexu přímo nad východem z metra Pražského povstání nebo u nejvyššího správního soudu v Brně 12 až 14 hodin protestovalo proti tomuto postupu ministerstva vnitra a toto vyjádřilo, budou tam naši, teda z té naší právní skupiny, tam budou lidé, kteří toto budou usměrňovat.
Takže to je to, proč jsem se zdržel a přišel jsem pozdě, že jsme nad tím vším přemýšleli, jak to je, a došli jsme k tomuto názoru. A máme tu obavu, že pokud by tato firma Hewlett Packard vyhodnocovala i hlasy teďka v prezidentských volbách, zítra, pozejtří, tak ty výsledky nemusí, když to řeknu hodně slušně, nemusí být přesné. Jo, protože tady z toho prvního kola, kdy tedy vyloučili ty kandidáty s těmi, bych řekl, neplatnými voličskými hlasy, z toho je, bych řekl, patrné, že tam jaksi cosi by nemělo být v pořádku a ta firma Hewlett Packard vůbec nebyla vybraná ve výběrovém řízení. Takže tato povinnost, kterou mělo udělat ministerstvo vnitra osobně a pracovníkům má na to dost, tak tuto povinnost nesplnila. Takže to je ten náš vzkaz, který jsme jako dneska vypracovali a já to tady poprvé přednáším u vás, pane Kapal, jako na důvěryhodném zdroji a já s tím plně souhlasím s tím, co ta skupina vypracovala jako hodnocení. Takže tak toto vidíme a co vy na to? Já osobně s vámi naprosto souhlasím, já mám také informace z druhé strany, že volby mají být připraveny a zmanipulovány tak, aby vyhrál předem určený vítěz. A já jsem už říkal v rádiu, že jediná obrana je proti tomu ta, aby masově lidé, kterým jde o to, abychom žili v normální zemi za normální ceny, tak aby masově volili Jaroslava Baštu, aby ten měl tolik hlasů, že by to nešlo v podstatě až tak zmanipulovat. A toto, co říkáte vy, tak to je jasný příklad toho, že jakási firma, která ta Hewlett Packard je známá firma, že sídlí na Kajmanech, tak je jasný příklad toho, že se chystá tato vládní pětikolka ty volby zmanipulovat. Bylo to už vidět, jak jste říkal, velmi správně u tom, že nepohodlné kandidáty tam měly 35% chybovost, ale třeba u paní Nerudové 0,2% jenom. Právě. A tam měla nejvíc hlasů 82 tisíc, takže je téměř nemožné, aby ta chybovost byla takhle nízká. Přesně prostě tak. To není normální, to se nikdy nikomu nestalo, jo, a nepovedlo. Takže to je ta jedna věc. A jak jste říkal, sídlo v daňovém ráji, vezměme si, k tomu se dostaneme v dalším bodě, k těm zastropovaným cenám energie. Opět poradce firma z daňového ráje, Ernst & Young, tentokrát aspoň známá. Tady za tou první firmou, za tou Hewlett Packard je nakonec firma Exxon Mobil americká, jo. Takže jako ten únik těch informací, to lze potom očekávat, že s tím disponuje celý svět, se dá říct, jo. Takže to asi není to pravé, no, takže si myslíme, že skutečně tedy je potom otázka, co dělat zítra, pozítří. No, ta výzva tam bude. Ono stačí, aby tam přišli tisíce lidí k tomu, k těm sídlu ministerstva vnitra v Praze a v Brně. A až jsme si z toho dělali legraci, že to bude zase jedna příležitost, jak zbohatneme na volbách, protože tam ta penalizace a to odškodnění ze strany ministerstva vnitra s jednotlivým občanům za zneužití jejich údajů může být skutečně velmi vysoká. No a já mám ještě jeden nápad. S tímto, kdyby se seznámila jediná vlastenecká strana ve sněmovně, tak ta by mohla podat potom na ty volby ústavní stížnost. Právě z tohoto důvodu. Těch stížností už je podaných několik. Na všechny strany, ze strany těch právníků, můžu říct, už celkem z naší skupiny takové spojené těchto právníků se skupinou odborníků, tak jak jsme se dneska sešli, tak prakticky oni už několik těch stížností podali a ještě podají. Jo? Takže tedy uvidíme to, že nakonec ministerstvo vnitra na jedné straně podalo informaci, že oni to dělali sami a potom druhým telefonem
podali informaci, že vlastně ne, že to dělá ta firma Judith Packard. No tak všechno je to takové hodně podivné, když to teda řeknu hodně slušně. Prostě se nám to vůbec nelíbí, tak jak je to připravené. A už včera ty právníci říkali, že i v těch minulých volbách takové ty strany jako TOP 09 a Piráti, který měli ještě týden před volbama 3-4%, tak dvě po sobě volby najednou měli 6 celých něco obě, jo. Takže a zase u toho byla firma Judith Packard. Není to žádná jistota, že to tak bylo, ale když si to člověk dá do souvislostí, tak ho napadá lecos. Tak jdeme na další obrovský problém, a to jsou ceny energií. Já jsem tady měl dneska velmi, velmi vlivného člověka, velmi bohatého člověka, a je to člověk, který bojuje za lidi, a ten přišel s tím, a to je moje otázka k tomu tématu, že v podstatě ty firmy, které teďka distribuují elektřinu, takže oni mají pro jiné české firmy, odběratele, smlouvy zastropované, jako domluvené ty stálé ceny, ale oni dělají všechno pro to, aby šli zvedat tu cenu na maximální výši, tak jak to zastropovala vláda. A je to podvod, protože ta vláda to takhle zřejmě nemyslela. Takže jak to vy vidíte právě s těmi cenami té elektřiny, jak to vlastně je? No, to není, tady je větší problém spíš u cen plynu než elektřiny, jo? Ale co to je za člověka, to asi není tajný, když jste ho tam měl, ne? Já vám ho zavolám. Aha, dobře, tak jestli to je takhle, dobře. Já chápu, že třeba nechce ani, aby byl jmenován celkem nechce, této nechce, situaci. Nechce. No já bych s ním naprosto souhlasil, jenom bych to trošku upřesnil. Od 1.1.23 u nás platí zastropované ceny elektřiny plynu. Jo? Je to těch 6 korun, včetně DPH u elektřiny, 3 koruny u plynu na kubík. A od dodavatele nesmí odběratelům účtovat vyšší ceny, než jsou tyto zastropované ceny, co jsem řekl. To by bylo naprosto v pořádku. Jenže víte, že už tady i spolu jsme probírali, že to naše vláda zastropovala nesmyslně vysoko na nejvyšší úrovni v celé Evropské unii. Ano. Že třeba na Slovensku, když my máme cenu elektřiny 6, tam mají korunu 50, Rakušáci mají 2,50 a tak dále, jo. Takže zbytečně vysoko. No a k čemu teďka došlo? Došlo k tomu, že ceny na burzách výrazně klesly. To znamená, že už u té elektřiny to není až tak patrné. Tam bych řekl, že ta zastropovaná cena a cena na burze se řádově jaksi neliší, ale u plynu už ta cena šla dost výrazně pod tu zastropovanou cenu. No a dneska pan Sikela řekl, a cituju z novin, že zavázali v obchodníky, že od 1. ledna 2023 nedají cenu odběratelům nižší, než je ta zastropovaná. To znamená, vy máte, můžete na burze a obchodník může koupit cenu o 30-50% nižší, ale podle pana Sikely a vlády to nesmíte promítnout na odběratele. To je něco hroznýho. Jo, to znamená, když ty ceny spotové, takzvané, jo, o kterých mluvím, že ano, ano, burze, ano. Když byly vysoké, pamatujeme Bohemia Energy, jaký to zničilo, tak co všichni tvrdili? No to je odpovědnost odběratelů. Oni si přece mohli zvolit, takže jim nemůžeme pomoct. A teďka, když jsou ty ceny, dejme tomu, o těch 30-50% nižší než ta zastropovaná, tak ty odběratelé si na ně nemůžou šáhnout. A to je malér teda, jo? To je obrovský malér této vlády, že nesmyslně vysoko zastropovala ty ceny. A navíc, když už to kleslo, a oni by si mohli na základě těch spotových cen si na to šáhnout, tak nesmí. To znamená, že vlastně vláda zakázala, aby obchodníci podespisovali nově od 1. ledna, týká se to smluv s platností od 1. ledna 23, všech,
jednotně, aby ty všechny smlouvy byly za tu zastropovanou cenu, která platí celý rok 23. A my teď víme, že je teplá zima, a není žádná zásluha vlády, že je teplá zima, protože zejména spotřeba plynu je strašlivě závislá na teplotě venkovní, že jo, ten je hlavně protopení na rozdíl třeba od té elektřiny, jo, tak ta cena klesla, navíc je zlikvidovaná už velká část průmyslu, takže spotřeba třeba klesne v roce 23 proti roku 22 o 30% nebo i víc, jo, a to znamená, že toto jež bude i v té Evropě. To znamená, že plynu opravdu může být dost, žádná zásluha vlády, ale může být dost z těchto dvou důvodů. No a tím pádem jako, by ta cena na té burze měla se udržet třeba i celý leden, celý únor, celý březen a potom, až přijde jaro a oteplí se a bude třeba 10-20 stupňů, tak může ještě dál klesnout. Znamená opravdu na polovic té zastropované. Ale já jsem nikde neslyšel ani slovo o tom, že upraví tu zastropovanou cenu, že ji sníží tu cenu plynu. Teď se vidíte, jak všechny ty státy v Evropě s výjimkou nás, jak jí sundali tu cenu plynu, takže udělali dobře. Jo? Ale my ji máme nejvýš. A ještě vláda odmítá, když ta cena na burze klesne, aby to obchodníci promítli, oni to mají zakázaný. Doslova, jo? A víte, jaká je záminka? Vy nemáte doma plynoměr, takový ten chytrej s průběžným sledováním spotřeby. Ale k čemu ho v plynárenství potřebujete? Jo? To málo kdo ví, třeba jenom ty jako opravdu odborníci z plynu. My máme takzvaný denní bilanční režim. A vy ten plynoměr, když byste odečítal v průběhu roku si spotřebu, tak tam je furt stejná cena. Jo, protože máme denní bilanční režim. To je něco než v elektřině, kde je třeba čtvrthodinovej, hodinovej, ta elektřina musí být bilancovaná každou vteřinu, aby se ta síť nezroutila. U plynu to máte den, víte, jaká je to obrovská výhoda. Jo? No a my to bereme, my nutíme toho odběratele, aby si nainstaloval tyto plynovody, ty plynoměry, s tím průběžným, i když je vůbec nepotřebuje. Kdyby chtěl, tak už teď si půjde a podívá se, co má na plynoměru. Tuhle hodinu, tamto hodinu, může si porovnávat chladný dny, ale proč by to potřeboval čtvrthodinově a hodinově? Teď je to úplný nesmysl. Tak on by za to zaplatil několik tisíc korun za ten plynoměr, ačkoliv teď ho má zdarma od plynáren, a ještě za ten provoz několik tisíc korun dalších ročně. Rozumíte tomu, co ta vláda dělá? Rozumím. Odírá lidi. Protože čím větší cena, tím větší DPH, tím větší zisk pro stát, pro vládu. Oni potřebují peníze, protože tahle vláda rekordně, já jsem četl dneska na mainstreamu, že za tahleta vláda podle rozpočtu rekordně zadlužila Českou republiku, včetně Československa od samého počátku existence. Tak čím víc budou lidi platit za plyn, tím větší odběry, teda budou odvody za DPH, tím víc vydělá stát. Proto to dělají, aby nás odřeli. No jasně, ale teď si vemte, že oni nedali dostatečnou podporu ani těm firmám, který zkrachujou. Ano. Tak čemu to bude, že tady budete mít firmy, které budou mít, dejme tomu, vysokou cenu, teoreticky vysoké DPH, když vlastně tato výhada bude smazána tím, že u 40% firm to nevyberete. A ještě budete mít problémy s exekucema a nezaměstnaný budete platit a já nevím co. Tak co to je za výhodu, jo? To je prostě, to je v dobách, kdy se nic nedělo, byla zaměstnanost 3-4%, ale teď to bude úplně jinak. Teď ta zaměstnanost může vyrůst opravdu na velmi vysokou úroveň, protože když se člověk dívá kolem a slyší to, tak ty firmy ale z různých oporů končí. Strojírenský, chemický, pekárny, všechno, jo, hospody se budou ve velkým zavírat, jo, všechno, všechno, všechno. Takže od koho to jako vyberou to vyšší DPH? Jo? Takže já si ani nemyslím, že tohle je ten důvod. Jo? Já říkám, cíl této vlády je co nejvyšší ceny energii,
a co nejvyšší zadlužení. A to se jim obojí daří perfektně, protože to naše zadlužení ČR je nejvyšší v celé Evropě, to tempo zadlužování. A když jsme znova u těch cen toho plynu, už jsem to taky říkal, že nebo ty elektřiny, tak jak na Slovensku je to zastropovaný obojí na jedné třetině nebo i níž proti tomu, co je včera, tak oni by měli mezi tou zastropovanou cenou, řeknu třeba ta koruna 50 elektřiny a na burze bude třeba 6 korun, tak to by měli doplácet tomu obchodníkovi. To znamená ze státního rozpočtu, to znamená zvyšovat schodek státního rozpočtu. My to máme zastropovaný na 6 korunách, takže když bude cena na burze 6 korun, tak tam nebude nic. I přesto Slováci dokázali splatit za loňský rok, jenom za těch 10 měsíců, 60% svého dluhu. Hmm. Zatímco dluh ČR rekordně narůstá. Co to je tohle? Jo, tady vidíte, že to nesouvisí s DPH s ničím. Jo, to je jasný úmysl této vlády. Proč to dělá, to už jsou na to různé názory, že jo, proč to chce, aby ty ceny byly tak vysoké, aby ten průmysl nefungoval, aby zemědělství nefungovalo, proč to chce, aby nebyly léky a tak dále. Když se podíváte třeba, když už jsme u toho i na ty ceny těch pohonných hmot, chudáci Poláci, ty museli zvýšit daně, tak jak se tvoří ta cena benzínu, na obrovskou úroveň, proto aby jim ta cena toho benzínu neklesla výrazně pod 30 korun. A na té dani vybírají od těch lidí, že jo, potom velký peníze. No ale u nás je 37 korun. Jo? A to tady ty daně takový zas nemáme, jako oni teďka zavedli. Takže tady zase vidíte, jo, to celý teda, jo. Ropa dneska se kupuje kolem 50 dolarů, jo, za barel, jo, to prostě obvyklých bylo 60, 70, 80, poslední době a teď je za 50. Jak se to tady projevuje? Nijak. Jak se projevuje to snížení cen plynu? Nijak. Ale u té elektřiny říkám to chápu, protože ta cena na té burze jako, a ta zastropovaná se za stolik neliší. Jo? Ale i ta cena té elektřiny by měla klesat, jestli bude dál klesat cena plynu, tak jak oni svazují ty ceny plynu a elektřiny, tak by se to mělo promítnout i do cen té elektřiny, že by měla jít dolů. Jo? Takže tady to nějaké zdůvodnění, že teda oni kvůli tomu, že tam není tento plynoměr s nějakým kontinuálním měřením, že kvůli tomu nemůžou, to spolu vůbec nesouvisí. Tady přeci byly ceny na burze a kupovalo se podle cen za burze a nikdo žádný takový měřák nepotřeboval. Na co? To je úplný nesmysl, jo, totální. No tak to jsme zrovna u toho, že můžu teda potvrdit ten názor toho vašeho hosta, který asi taky, pokud má, že jo, tak dneska už říkám, tak jsme se bavili spolu, že dneska dělíme ty lidi, kteří do toho mají co mluvit a ovlivňovat, už jsou to konzultanti nebo podnikatele, ne na pravý a levý, ale na to, jestli má sociální cítění, anebo nemá. Ano, přesně. Jestli tak je národně zaměřený, anebo globálně. Jo, protože ty zájmy jsou naprosto rozdílný. Takže takhle nějak to dneska dělíme a to přesně vidíte, když ten člověk a úspěšný podnikatel jako přijde a tohle vám řekne, tak toho si vážím, že jo? On taky mohl kupovat si levně na té burze pod tou zastropovanou cenou, nech strkat si to do kapsy, protože toho nikdo nenutí, aby on kupoval draho, on si koupí levně třeba, jo? Ale nechá si to, protože může prodávat za tu zastropovanou, jo? Takže jako a to stát kontroluje teprve, když někdo by chtěl zvýšit cenu na tu zastropovanou cenu. No. Takže tohle to je ten další problém toho, že se ta situace od toho, dá se říct, prosince, druhý půlky prosince a tak dále, tím, jak je neskutečně teplé počasí, ale pozor, ono máme půlku ledna a ten začátek zimy se posouvá, ono se může stát, že najednou v únoru udeří mrazy minus 10, minus 15 a budou měsíc a budeme bez plynu. Jo? Protože jsme opravdu závislí jenom na těch zásobnicích a tam na tom terminálu se skapalněným plynem. A ještě další věc, jo? Jestliže někdo uvádí, že cena toho plynu, který je v zásobnicích, je 110 dolarů, což teda uvádí vládní zdroje, jo? No tak jako potom tomu nerozumím, proč by nemohli jít dolů s tou cenou, protože
jako ten plyn se může teďka vyprodat za těch 110 dolarů, protože to je řádově na úrovni té zastropované ceny nebo ještě pod ní, jo, a může se tam natlačovat ten výrazně levnější plyn a tím to celý si rozmělňuji a snižuju si tu cenu, jo. Protože opravdu si musím ty zásobníky doplnit a měl bych, když takhle levnej bude ten plyn a nevím, co bude za měsíc, za dva, za tři, vzhledem těm geopolitickým rizikům typu válka Ukrajina, tak bych to měl takhle udělat, že takhle rychle vyčerpám kus toho plynu. Dneska tam máme 86% zásobnících, vyčerpat to třeba na 60, doplnit to na těch 90, 100 za tu velmi nízkou cenu a mám rozmělněný plyn a můžu to prodávat výrazně levnější. Jo? Rozmělněnou tu cenu, myslím. Jo? Takže kdyby to řešili obchodníci a ne politici, tak to takhle probíhá. Ale vidíte, na co šáhnou ty politici, tak to vždycky dopadne takhle. A to jsme ještě neřekli, že teda jejich vládní ČES, když je ta cena třeba u té elektřiny 6 korun, tak on, jak mi říkal jeden obchodník, on posílá si to, co jako požaduje cenu po těch odběratelích, tak se tam dává 11 korun. Chápete to? A ten rozdíl mezi těma 6 a 11 by mu měl stát doplatit a to má být další 200 miliard, který dostanou tito dodavatelé, hlavně ČES. Ale proč, když ta cena je nižší než třeba i těch 6 korun, jo? Ale my mu to máme doplácet, protože on si koupil elektřinu na 3 roky. No to je jeho riziko, to nás nezajímá. Jestli to vedení je neschopný, tak ať řeší vedení. Ale to neznamená, že my to musíme akceptovat, protože na Slovensku padla vláda a ta jejich popularita pod 10%, to byly ty dva důvody. Za prvé nedostatečná podpora průmyslu, protože Slováci toho průmyslu moc neměli, je to hlavně automobilový průmysl, který to táhne. A teďka, když jim někdo šahá na ten průmysl, tak mají strach. Tak oni mají zastropovanou cenu elektřiny na korunu 50, my na 6. A oni odvolají vládu pro neschopnost, že je poškozuje. A to je ten jeden důvod, že se bojí toho, že zkrachují firmy a nebudou mít práci, že jo? Tak jako to jako je pro ně teda naprosto zásadní. A ten druhý je, že to zastropovala moc nízko. Představte si, oni protestují, že to je moc nízko, protože potom to musí doplácet těm obchodníkům do té tržní ceny a to si vypočítali, že bude 150 miliard korun, co musí stát dát a že to teda jaksi zvýší deficit státního rozpočtu a pak pozor, Slováci na rozdíl od Čechů už jsou mnohem dál, protože oni už přemýšlí takhle. Teď my to zaplatíme v daních, takže pryč s vládou, tak ji odvolali. Ale u nás tak měli jsme 300 miliard, budeme mít zase, nebo 500, no a co? Teď se zatím nic neděje. Tak jako ten vtip, jak padá ten chlapík z toho 10. patra a v každém patře si říká, zatím je to dobrý. Zatím je to dobrý, ano. Tak takhle většina lidí a podnikatelů přemýšlí ještě. No, bohužel. Kdyby přemýšleli jak ty Slováci, tak už ta vláda tady dávno není. Že? Tak já jenom malinký dodatek. Tohle ta loutková vláda má jeden jediný úkol a to je zničit Českou republiku. To já jsem o tom přesvědčený. Ale pan generál Pavel, jeden z hlavních vybraných kandidátů, protože oni vždycky ti globalitátoři vybírají dva kandidáty, aby který se potom střetnou, aby měli jistotu, že jejich člověk tam opravdu bude, tak ten jasně prohlásil, ale ona to řekla i paní Nerudová, že by bez jakéhokoliv váhání podepsal zvyšování cen, teda cen za daně z nemovitostí, protože jsou směšně nízké. A my jsme už tady hovořili o tom, že se tady hovořilo už o zasociální demokracii a piráti s tím vylezli, proto prohráli volby, že by se ta cena za nemovitosti, ty daně, tedy za nemovitosti, daň z nemovitosti, měla odvíjet od 1 až 2% tržní ceny. No to je likvidační. A vy máte k tomu informace, které jste mi poslal, tak já bych je poprosil, abyste je řekl o tom, kolik lidí by to vlastně zvládlo u nás a co by to znamenalo pro ty ostatní, pro nás všechny. No ono to je, když jste říkal o tom, že jaký cíl má tato vláda, tak
To je ten proces, který už sledujeme víc než rok a na který my jsme už upozorňovali celou tu dobu, čemu ta vláda směřuje. Ona směřuje k tomu, že teda co nejvyšší ceny energií, to se jim povedlo, to už je na takový úrovni, že průmysl skladuje, zkrachuje a lidi to nezaplatí, ale ještě mají nějaké úspory, tak ještě platí, nebo mají na co šáhnout, nebo prodají nějakou nemovitost a tak dále, aby to zaplatili. K tomu si přidáme druhý krok, který by to posunul tím směrem, co chce vláda, to znamená, zvýšíme ceny všeho, to inflaci. Oni říkají, inflace je 16%, říkám, na západě Němci za loňský rok vykázali 7%, u nás říkají 16%, takže dvojnásobek. Proč, když nakupujeme za stejné ceny energie? A energie jsou základ té inflace. Z výrazné části cena energie. Jo, tak proč oni mají poloviční? To je nějaký divný, že jo? Ale ono nám to nestačí, ono to nebude 16. Už tady se jedna ekonomka vyjádřila, že to bude brzy 30. A banka Nomura, ta řekla, vy Češi budete mít až 80% inflaci, tak jak to vedete, to hospodářství. Podle jednoho článku nejhůře na celém světě ekonomiku řídíte. Jo, a skončíte jako Řecko. To je oficiální studie banky Nomura, která není závislá tak jako evropské banky na Evropské unii, takže může vydat nezávislý posudek. Jo, tak ona udělala. No a to je to, že když už teda budu mít ty vysoké ceny energií na hraně, k tomu tu vysokou inflaci, že ten chleba bude za stovku a ten dortík za 200 a tak dále, na což občas se to už ty ceny objevuje, tak kdyby to ještě nestačilo, tak vlastně přijde to zadlužení státu, které bude tak kritické, že zkrachuje stát, jak říká banka Nomura, podívejte se na Řecko, Turecko, a potom přijde cizí správce, který řekne, ano, já vás vytáhnu z té brindy, abyste nezahynuli, dáme vám půjčku, jakou chcete, ale dáme vám potom, vy musíte ozdravit ekonomiku, takže prodáte veškerý státní majetek. Teďka prý prodávají zámek Štiřín, no to jsem zvědav na to, jakou soutěží to bude, a je to naprosto nesmyslné, podle mě, že tam to vedení, člověk tam občas přijde, je tam velmi dobré, jo, tak tohle prodávají, budou prodávat další, prodali by všechno, Budvar, že teďka budou chtít prodat ČES a nebo ho rozdělit a privatizovat, což je velké nebezpečí, co ještě tato vláda dokáže. Jo, to znamená, že půjde do soukromých rukou část. Jo, takže tohle to oni chystají, no a ten správce potom řekne, ale tohle to je minimum, to vás nezachrání. Stejně tak, jako vás nezachrání, že zvýšíte DPH u léků a tak, to je prostě zanedbatelný. To je akorát, no dobrý, to je dobrý, ale to nám v ničem nepomůže ke snížení dluhu. No tak vy máte těch 80% lidí má ty nemovitosti a ve Francii je to 5% nebo 10% z té tržní hodnoty, no tak začneme u vás 1-2%, pak to zvýšíme druhý rok třeba na 5%, ale teď se evidentně zalekli a třeba Praha a další už řekli, nemovitosti, daň z nemovitostí zůstává jak je, ale jdou na to tak, že chtějí zavést daň dědickou a daň darovací. Jako už jenom, když si člověk veme daň z nemovitostí, teď už ta nemovitost je zaplacená. Teď si na ní všechno, kdo si, tak si na ní musel vydělat, musel zaplatit daně a proč je má platit znova? Proč má, to je úplný nesmysl. Jo, ta by vůbec neměla být. A když už je, tak třeba jsem se díval ve Španělsku, barák 3 ložnice, 5 000 korun za rok, daň z nemovitosti. A není tam žádný důvod pro zvyšování. Tak proč u nás by se měla zvyšovat? Určitě nemáme příjmy jako ve Francii, aby se to platilo spíš jako v tom Španělsku, když už. Teda chtějí porovnávat, jo, Španělsko, Portugalsko, s těma nás často porovnávají, no tak by se měli podívat tam na tu daň z nemovitosti, jo. Takže já se obávám, že teď přijde ta daň darovací, ta dědická, to znamená, že já teda potom ve svým věku řeknu, dobrý, já už to nemůžu platit, tohle všechno, ještě třeba pak přijde opravdu i ta daň z nemovitosti za rok, za dva, a já už to nezaplatím, tak já to dám svojí mládeži, no nedám, protože oni budou platit tak vysokou daň, že na to nebudou mít. Myslím tu darovací, jo? Ano. A nebo i dědickou. No to znamená, že to někam půjde, někomu to spadne. Mimo tu rodinu, že jo? Takže
To je to, že kdyby někdo přemýšlel v zájmu lidí a průmyslu, no tak se chová úplně jinak. Chová se jako všechny státy v Evropě. Když si vemete, my už máme jedinou vládu, jak říkáte, lokajů, jo, to znamená kolonii kolonii, která jenom opisuje od Evropské unie, přichází s dalšíma a dalšíma novýma hrůzama, jak mi řekla jedna posluchačka, jsem to taky říkal, z každého domu uděláme koncentrační tábor, protože ještě vám zdaníme topení, to, že topíte fosilníma palivama, no tak jsem zvědav, kdo si zapojí, zatopí elektřinou z fotovoltaických elektráren. A víte, s čím přišli naposledy, co chystají? Že zakážou tepelný čerpadla. Protože dokonce tam i tepelný čerpadla. No a k tomu dva, tři státy už mají zakázaný topení dřevem v Evropě. Tak když si tohle všechno nasčítáte, no tak čím asi budeme topit? Těma fotovoltek, ta nesmyslná podpora těch fotovoltaických elektráren, ty obrovské dotace, které tam do místo, aby to dali těm lidem zadarmo na ty baráky, jak jsem říkal. Vemte 150 miliard, dejte to lidem, ať si to zateplí, ať o ty baráky nepřijdou. Co je nejvíc ohrožený? Baráky. Dejme jim zadarmo, jo, oni jsou schopní si to i sami udělat. Jo, nemusíte na to brát drahý firmy nějaký, část si můžou určitě udělat sami, oni to umí. Jo, a nebo pomůže soused sousedovi, tak jak to chodí, jo. Ten materiál, ta cena toho materiálu není až tak vysoká, to bude třeba 30% z té hodnoty a to ostatní jako je spíš ta práce a to lešení a všechno to další okolo. Jo? Takže to je řešitelné, kdyby se dalo dotace těm výrobcům polystyrénu a tak dále, aby chrlili to. Tak se to dá, to je taky opatření na tuhle dobu ideální. Jo? No ale ono se to neudělá. Víte, na co to dali? Na babičky, na důchodce. A takhle vláda postupuje. Vždycky to naše, co řekneme, ona to přijme a sprzní. Takže ty babičky, ty se vrhnou teď na zateplování. A na ně se nabalí všelijaký kulihrážci, který pod různýma záminkama je prostě donutěj, aby si o tohle požádali, aby jim to nakonec spadlo. Jo? Takže, a to vidíte i na tomhle, ten přístup ty vlády, oni to dají jenom důchodcům. No, invalidům důchodců. A přitom by to potřebovali mladí hlavně, že jo, i ten střední věk a všichni, tak dále, který všichni mají ty rodiny ještě, o kterých se musí starat. To samozřejmě taky, že jo, ty důchodci a tak, ale kdyby ta střední generace měla dost peněz, tak se postará i o ty svoje rodiče, takhle nevím, jo. Takže to je to, co právě se bojím, že celá ta hra Petra Fialy, ten kulovej blesk akce, jak za rok zničit ekonomiku ČR a energetiku, tak směřuje k tomu celému na ty baráky teďka. Že fabriky už nemáme a i to, co je, necháme zlikvidovat. Jo? A tak ještě tohle zbývá, protože říkám, na západě to má jenom 20% lidí vlastní nemovitosti a ty ostatní si to nekoupí, protože ta politika je státu taková, že je to pro ně příliš drahý i při těch vysokých platech, třeba dvojnásobných než u nás, tak oni si to nepořídí. Jsou všichni v nájem bydlení, což vlastní mezinárodní fondy a o to jde. Takže my si tady vlastně žijeme jaksi docela dobře, protože když máme svoje baráky, tak ty lidi si tam taky zatopějí. Jo, oni si i něco vypěstují, zejména na tom venkově, skutečně jako jsou soběstační. No. No tak potom, aby na ně teda, který by si zatopili a tak dále, no tak jim zakážeme tepelný čerpadla, zakážeme jim topení dřevem, aby neměli co, jako čím topit pořádně, jo, tak to mají taky ten důvod, aby ty domy opustili. Jo. Takže já skutečně mám velkou obavu, že k tomu celému to tady směřuje a když vidíte naprosto nezadržitelně. Teď vidíte i zvýšení toho DPH z léku. V době, kdy ta nemocnost bude stoupat zcela logicky. Jo, stoupají stresy, všechno, to znamená náklady a zdravotnictví už taky nemá být bezplatné. A to je jedno, to bude teď jedno za druhým. A to řeknou, tak my už jsme vyčerpali všechny tyhle ty možnosti a teď už máme jenom ty nemovitosti. Už se nic jiného nedá dělat. Vláda to neřekne, bude to nějaká chytrá rada jejich poradců a zahraniční, kteří řeknou, jinak zahynete, musíte to udělat. Jo. Na to celý připravdu. A je to už vidět na tom, co se stává, že jsou tady společnosti,
které se kašle na nějaký GDPR, nebo GDPR, GDPR anglicky, a dostanou se k těm informacím a píšou maily a píšou dopisy starším lidem 70+, kteří vlastní nemovitost, s tím, že jim nabízejí odkoupení této nemovitosti, neuvádí se cena samozřejmě, a s tím, že je tam nechají bydlet do smrti za náklady na bydlení. To znamená, že ty obrovské náklady by ti chudáci stařečci a stařenky platili stejně z těch svých špatných důchodů malých, ale ten barák už by nemohli dát nebo prodat, aby se vyhli dědické nebo darovací dani svým dětem. A tady z toho, a to se množí tyhle ty fakta, to znamená, tady z toho je jasně vidět, že ten stát náš za vedení této zločinecké vlády cíleně míří na soukromé nemovitosti. A my teď máme jedinou šanci, ať už ty volby jsou legální nebo ne, oni se budou konat. Musíme všichni, kdo si toto uvědomujeme, jít volit toho Jardu Baštu, protože ten by mohl udělat této vládě, kdyby se stal prezidentem, tak by jí mohl udělat velmi bezesných nocí. A o to by tady šlo. No, to máte naprostou pravdu a pak se vracíme k tomu bodu jedna, čím jsme začali, že pokud někdo dokázal vyloučit nepohodlné kandidáty, že ti, kteří nebyli absolventi amerického Aspenu, všimněme si jednotně, jo, je jich teda několik, tak ti všichni měli chybovost 30%, zatímco paní Nerudová, pan Pavel 0,3%. Ano, ano, je to hrozný, jo? Je to hrozný. A to je ale podivná náhoda, jo? Kdyby se někdo podíval na ty archy, jo, tak asi, a na podpisy, jestli jsou vůbec pravé, protože oni údajně kontrolovali jenom to, jestli ten člověk, který je tam napsaný, existuje. Ale že by kontrolovali, že on to podepsal, to je otázka, jo. Takže tam je více pochybností tady k tomu a mělo by se to teda opravdu prověřit. No a když už to nastalo při vylučování těch kandidátů nepohodlných, jo, který nejsou z Aspenu, a tím pádem by mohli mít vlastní rozum, vlastní názor, třeba i pronárodní, že jo, a to se povedlo v klidu, no tak proč by neudělali další etapu a všimněte, jak nás krmějí naprosto nesmyslnýma debata, jak někdo může pozvat paní Nerudovou s panem Pavlem na debatu. Já, když jsem se na to díval 10 minut, tak jsem mi udělal špatně, protože jsem se nic nedozvěděl, jenom nesmyslný řeči. A jak oni to dělají, jak oni proti sobě bojují, jak oni to připraví, jako by to opravdu tak bylo. Přitom si myslím, že to je všechno dohodnutý. Ano, je. No, i tyhle šťouchance a lid na to kouká a říká, tak komu budeme volit, podívejte se, jak oni se kritizujou, jo, a to jsou ty praví, to podsouvají, jo, že to jsou jenom ty praví, to jsou ty vítězové, jo, a nikdo jiný, a oni takhle do sebe jsou, no to jsou naši zastánci. Generál Pavel má na svým plakátě, že je válečný hrdina. Martin Koller říká, že tam ani nevystřelil, jo, že byl někde zalezlej a nikdo o něm nevěděl celou tu dobu. Teď myslím to Srbsko, jo. A takhle je to se vším, jo. Takže jako když někdo říká, paní Nerudová, to, co se tam dělo v Brně, to, co se dělo v Plzni, to je jenom slabý odvar toho, co se dělo v Brně. Ano. Ale nic se neděje. To se tak řekne a tím to končí. A lidi jsou takový, že jim to nevadí prostě, jo. Bohužel. Tak když jim to nevadí a teďka, jako říkám, je mi furt líto těch, kteří takhle poslouchají vás, nás, starají se, vysvětlují, přemýšlejí nad tím a doplatějí na tu masu těch pohodlných, lhostejných nebo těch, kteří si myslí, že jsou prozápadní, jak oni jsou nobl, když teda volejí tyhle ty lidi, jo? Že přeci nebudou takový dezoláty a takovýhle bašty volit, to je pod jejich úroveň, jo. No a ty, kteří nad tím přemýšlejí, jo, naštěstí už to jako roste dost, teda dramaticky ten počet těch lidí, jo, ale taky, když říkají lidi, tak když jdu do hospod, tak ty lidi říkají, generál Pavel, no to je frajer, to je hrdina, jo, a toho budu, a tak, jo. A tím to končí.
Ale vůbec se nestará o to, že ten člověk nemá žádný program, kromě zvyšování daní neřekl vůbec nic. Ano, přesně tak. Já bych ještě měl, pane Štěpáne, jednu radu pro naše posluchače. No. A to, protože spousta našich posluchačů mi říkala, že budou v těch volebních okrskových komisích. Pište si všichni naši posluchači, kteří mě slyšíte, a zopakuju to ještě večer, kteří mě slyšíte, pište si výsledky ve všech okrskových komisích, ve kterých budete působit, abychom si potom mohli udělat z toho takový, řekl bych, průřez. Ono to nebude odpovídající stoprocentně, ale aspoň uvidíme, jaký byl průřez z těch voličských hlasů po těch okrscích a jaký byl nakonec výsledek. Hmm. No, to je ta kontrola ze spoda určitě, jak jste říkal, ono to, jak jsem byl poučen, teda takový to jaksi zkreslení na rozdíl od těch, když se sčítali hlasy těch kandidátů, teda těch, jak, na to uznání, jestli prošel, neprošel, tak to, co už proběhlo, že, jo, že tam se to dá jaksi nastavenýma programama převrátit ano. tu stranu, tak tady, že snad by to mělo být lepší, že tady skutečně to na těch okrscích po jednotlivým tom sčítají každý hlas a vyhodnocují si ty výsledky a tak dále. Takže ta procento manipulací by mělo být nižší. Jo? Tak doufejme, že to tak je, ale přesto si myslím, že jestliže nějaká firma třeba to dokáže zmanipulovat v prvním případě, tak může najít klidně i způsob, jak to zmanipulovat i v tomhletom případě, který nastává. Jo? Prostě to, že bez soutěže je vybraná firma nějaká, ačkoliv to je povinnost ministerstva vnitra toto zabezpečit, ačkoliv ty údaje, jak říkám, jsou důvěrný a ty pokuty za to jsou obrovské, tak tady skutečně se nabízí to, zajít teda zítra na to ministerstvo vnitra v Praze a v Brně a skutečně tam uplatnit ten svůj požadavek na odškodnění. Jo? A ať ono to slyší. Určitě bude ještě publikované, teda ten text toho, jak to teda sepsat. Jo? Už asi během dneška nebo zítra ráno na těch sítích se to najde. No. Tak musíme končit, pane Štěpáne. Jasně. Protože já musím v 6 hodin předávat vysílání dalšímu studiu, který to má přesně nahrané na časově. Já jsem moc rád, že jsme se tady takhle mimořádně sešli. Já se vám ještě teď po 6. hodině, až předám vysílání, ozvu telefonem. A děkuju moc za informace. No a přeju si, stejně asi jako vy, aby to s tou naší zemí dopadlo líp, než jaké jsou ty prognózy. No, musíme se o to taky postarat trochu sami a já musím uznat, že jste na to měl jaksi nos, bych řekl lidově, že jste mě pozval v předvečer vole, když já už tomu nevěřil, že už je všechno rozhodnutý, ale vidíme, co se stalo. Zastropování k prvnímu. První energie, z toho problémy, prezidentská volba, Bůh ví, co se tam může dít, jo. Takže těch aktualit je opravdu hodně a právě těsně před těma volbama bych řekl, tady ty dohady a diskuze o tom vrcholí. Takže děkuji za pozvání a doufejme, že to nějak dobře dopadne. Díky a naschle, musíme končit.